Dámy a pánové, všechno dobrý večer. Vítám vás na pozápasové tiskové konferenci zápasu FC Hradec Králové FK Teplice s výsledkem 2-0. Dávám slovo trenéru Jiřímu Plíškovi ke zhodnocení dnešního utkání. Dobrý večer. Tak samozřejmě to hodnocení bude velmi pozitivní, protože my jsme věděli, že toto utkání je pro nás velmi důležitý. A to především výsledkově. Byli jsme si vědomi našeho postavení v tabulce, počtu bodů, byli jsme si vědomi toho, co by znamenalo, kdyby nám Teplice a společně s nimi ostatní mužstva odskočili v té tabulce. Takže ta koncentrace před tím utkáním byla jednoznačná, to byla týmová práce a to, aby jsme skutečně působili ve všech pasážích jako tým, možná někdy na úkor takový, jakoby řekl bych, otevřenější ofenzívy, ale chtěli jsme čekat na svoji příležitost a to utkání zvládnout, vybojovat ho, což se podařilo, jsem za to nesmírně rád a myslím si, že to utkání v celém kontextu, tak jak jsme ho odehráli, jsme vyhráli zaslouženě. Dá se říct, že jsme soupeře nepustili do žádné vyložené brankové příležitosti. Je pravdou, že na začátku druhého poločasu jsme trošku vypadli z rytmu, Teplice nás dostali pod tlak, ale i tady v ten okamžik, přestože jsme pustili trošku pole, tak jsme bránili velmi soustředěně a v momentě, kdy jsme dostali příležitost, aby jsme zvýšili na 2-0, tak se to utkání v podstatě rozhodlo. Takže z mé strany maximální spokojenost a zároveň touha, aby jsme tady v tom pokračovali, aby jsme pokračovali v takové výkony, které budou postaveny na týmovosti a na tom, aby to mužstvo skutečně dokázalo vybojovat zápasy těžký a zápasy způsobem, kdy to bolí a kdy to možná v některých fázích nebude o takový ty kráse, ale ta krása teď není tak důležitá jako to, že jsme získali 3 body. Já myslím si, že zásadní rozdíl byl v přístupu k utkání, v agresivitě, v nasazení, Hradec nám absolutně nedal prostor pro hru. My jsme chtěli kombinovat, nedostávali jsme se vůbec do hry, naopak my jsme Hradci dávali strašný prostoru a v podstatě po stranách hřiště, kde jsme nedostupovali hráče, prostě hráli jsme bez nasazení, nechápal jsem to, ve druhé půli se hra výrazně zlepšila, nicméně jsme jenom doháněli a i přesto, že jsme dostali Hradec pod tlak, tak tam byly takový pasáže, kde tam chodilo hodně míčů, my jsme neměli zase dostatečnou agresivitu ve vápně, nebo to přihrávky. Neměli takovou hlavu šanci, který se v to Mára Jarolín, ta se měla proměnit. Bylo by to na 1-1, bohužel jsme nedali, jak tady ty zápasy probíhají, tak jsme byli potrestaný v breaku z následní hrubý chyby, kterou jsme udělali defenzivě a ten zápas jsme prohráli. Myslím si, že zaslouženě, hlavně za to, jak jsme k tomu zápasu přistoupili k první půli. Takže děkuji za úvodní zhodnocení. Prostě máte vy novináři, prosím, ptejte se. Pane Plíšku, vy jste před tímhle zápasem vzal mužstvo na soustředění. Nakolik se to podle vás osvědčilo? Byla to součást toho, jak jste říkal, že byste chtěli vystupovat jako tým a tak? Já myslím, že naprosto jednoznačně. Byl to jeden z takových těch krůčků pro to, aby jsme se mohli soustředit maximálně na to utkání. Je určitě velký rozdíl, když můžeme být společně na soustředění jako tým a absolvovat celý ten program. S tím mužstvem se dá pracovat jinak, to mužstvo cítí takovou tu vazbu mezi sebou daleko víc, než když samozřejmě se ráno sejdeme na rozcvičení a pak na oběd a pak se zase sejdeme na zápas. Čímž nechci říct, že to je špatně, jsou to samozřejmě věci, které vycházejí z nějakých našich možností, ale pokud jsme dneska měli možnost odjet na soustředění, tak jsme to uvítali a i po dohodě s Richardem Juklem na začátku týdne jsme to cítil jako důležitý a myslím si, že to byla věc dobro. Jestli si to dobře mám spočítaný, tak by v příštím zápase měl chybět Milan Fukal za 4 žluté karty, je to tak? A jestli je v pořádku zdravotně, případně Tomáš Ternat do defenzivy úplně? Spočítaný to máte dobře. Takže Milan Fukal vám skutečně bude chybět a Tomáš Ternat, nejsem si těch 100% jistý, že by dal ruku do ohně za to, že může nastoupit od začátku. Pro nás je samozřejmě výborný moment, že s náma může být už na lavici, protože jeho přístup a morální hodnoty jsou natolik silný, že to mužstvo
z toho dokáže těžit i v jeho přítomnosti na lavici, ale jestli bude schopný do tohoto utkání od začátku, tak to si myslím, že spíš ne. Jaký je pro vás pocit porazit právě Teplice a jestli jste něco slíbil hráčům, jestli nějak odměníte? Ne? Tady Miláš Šedí říká, že má tlačenku u lednice, takže si budu chtít využít. Takže první věc neočekávaná, kterou jsem neměl v plánu, je tlačenka od Milana Šedího. To tam dám určitě. Samozřejmě pocit je to krásný, protože ať člověk chce nebo nechce, tak to utkání pro ně je zvláštní. Já jsem v Teplicích strávil ve svý seniorský trenérský kariéře nejdůležitější 3 roky svého trenérského života. Zažil jsem tam spoustu krásných chvil, mám tam spoustu známých. Pořád mě tam pojí spousta pojítek s lidma. Takže to utkání je zvláštní a samozřejmě ta situace, v které jsme se nacházeli, tohle to všechno vystupňovala. Takže to přání vyhrát zrovna tady v tom utkání bylo určitě o něco větší než v ostatních zápasech. Na druhou stranu jsem se snažil od toho trošku odstoupit, aby se to zbytečně nepřenášelo na kluky. Pro nás bylo důležité soustředit se na to utkání samotný a teď samozřejmě s odstupem tu radost a určitou vnitřní euforii člověk může projevit, takže samozřejmě radost mám a co se týče toho slíbeného, tak my tam máme nastavený taky nějaký pravidla, takže manželka je tady vedle, tak jenom připomenu, že musí upéct něco dobrýho do kabiny, protože to je věc, která je pro mě automatická, když vyhrajeme a k tomu samozřejmě bylo slíbené ještě nějaké občerstvení, takže s tou tlačenkou si myslím, že toho bude až dost. Pokud nemáte žádný dotazy, děkujeme našim partnerům, děkujeme vám, děkujeme hráčům a za 14 dní tady zase podívat na středu.